jeli ve vedoucí skupině a do poslední otáčky vlastně před posledním kopcem přijeli v první čtveřici a s nějakým poměrně, já nevím, 10-vteřinovým náskokem na další pronásledovatele. Tak tam to vypadalo hodně nadějně, nakonec bohužel to holky si myslím moc úplně skvěle takticky nezvládly. Oni tam jeli vlastně dvě ve čtyřech a nakonec se ten závod teda povedl Verče Hudečku perfektně, což je skvělý a ona tam obsadila druhé místo za takovou si myslím dominující hodně Karolínou Kuncovou Stanvaldu, která vyhrávala lecos v této sezóně. Takže výsledek skvělej. Na druhou stranu já jako trenér prostě si myslím, že ta Kuncová byla v tomhle závodě poražení a že ty holky tam jeli dvě a že prostě Norům by se tohle to nestalo. No. Ale tak zatím to nejsou Norové a mají na to ještě věk, tak prostě tu taktiku taky musíme trošku poladit a ty holky musí trošku ještě se naučit víc spolupracovat při tom závodě. V tom hromaďáku je to hodně důležitý. Andrejka nakonec po pádu, Andrea Klementová po pádu nakonec dojela na pátém místě, což je samozřejmě taky skvělý a bohužel teda ona tam šahala po medaili a nakonec se to teda nepovedlo. Ne. No, pak další krásné umístění zajela Tereza Daňků. Ta zase prostě atakovala tu desítku. Bezvadný závod jela Klára Váchu, která bodovala úžasně oba dva dny a ta byla v tom závodě 13. Takže to je skvělý. Tohle to byly vlastně ty holky starší 95, já jsem s nima začal, protože ty výsledky tam byly v podstatě nejlepší. Co se týče kluků ročník 95, tak tam velice solidně, až prostě perfektně zajel Martin Heidecker, který podle mýho na to má jezdit prostě výborný výsledky, bohužel teda nepřálo štěstí a zdraví, takže on vlastně onemocněl v té nejhorší části zimy, kdy tedy žáci mají ty závody po 14 dnech a tím ta jeho forma prostě šla dolů a teď se do ní pomalu vracel a ukázal to prostě na tomhle posledním závodě. Tam on v tu sobotu byl pátý a v tu neděli to potvrdil zase pátým místem a tím si vlastně zajistil nějaký to celkový umístění lepší a myslím si, že ten závodník má taky prostě, pokud mu to půjde dál a bude mít chuť do sportu, tak má dobrou budoucnost před sebou. Takže to byly ty starší kluci, pátý místo toho Martina Heideckera. Velkou radost a velký překvapení sezóny tady. Myslím si, že vimperáci taky budou mít radost. Filip Kobr na první mistrovství republiky 6. místo. Absolutně prostě překvapení toho závodu. Teď na těchto závodech atakoval zase prostě desítku, jezdil okolo desítky. Velice, velice dobře prostě zazávodil a v tom závodě, teď nevím, jestli byl 12. si myslím, takhle nějak. Takže taky pozbíral spoustu bodů a to je z těch kluků asi všechno, z těch starších. Holky mladší, 96, tak tam jsme měli zastoupení vlastně v Karince Paštiku, v Adriance Ole, v Natálce Grabmillerů a v Jarušce Fiedlerů. Tyhle ty holky, poměrně početná skupina, dobrá parta, nejlepší z nich teda v sezóně byla Karinka Paštiků v tomhle tom jednotlivém závodě, to potvrdila. Takže tam zajela desátý místo. Za ní byla Adriánka Ole, ta byla na 13. místě. Natálka Grabmillerová byla 22. Takže ty výsledky byly taky velice solidní a myslím si, že zase pro ten příští rok budeme mít z čeho brát a že ty holky, je jich tam víc a vytvoří dobrou tréninkovou skupinu. Takže to hodnocení tohohle závodu perfektní. Já bych skoro zapomněl na Dominika Předotu, to je vlastně ten ročník 96, starší žáci. Ten v tom nedělním závodě dojel na 4. místě, úžasný výsledek a on se takhle vlastně pohyboval celou sezónu a prostě se
krásně zapasoval do špičky tady v republice. A myslím si, že to má zasloužený hlavně tou tréninkovou pílí. A taky zase pomohl bodama čtvrtý místo v posledním závodě ve finále. A to je vlastně, si myslím, z toho závodu a tak nějak z toho hodnocení všechno. Takže celkově v českém poháru my máme vlastně jednu medailistku a to je Veronika Hudečková, která obsadila třetí místo. Já řeknu o Verče zase krátce. Veronika vlastně závodila na pustevnách. Na pustevnách byla na klasice čtvrtá, pak výborné místo, a k tomu bych se potom ještě vrátil na chvilinku, bylo druhé místo ve štafetách. A pak závodila v Trutnově, tam byla ve sprintu druhá, na klasice byla šestá. A teď o tomto víkendu posledním v Jablonci, tam, jak jsem zmiňoval, byla šestá a druhá. To jí teda v konečném pořadí vyneslo třetí místo. Další závodnicí, nebo závodníkem respektive, byl Dominik Předota, to je starší žák ročníku 96. A ten se pohyboval celou sezónu okolo čtvrtých, pátých míst a na tomto umístění zůstal i v tom celkovém hodnocení, takže on obsadil vynikající čtvrté místo celkově v českém poháru. Další závodnicí, která obsadila přední místa, byla Andrea Klementová, ta byla celkově šestá. Andrejka má medaily z mistrovství republiky, byla třetí na prvním závodě na pustevnách. V klasice byla druhá ve štafetě a jak jsem již říkal, v závěrečném českém poháru atakovala medaily, nakonec dojela na pátém místě. Takže těmito výsledky konečné šesté umístění v českém poháru. Další umístění v českém poháru, Tereza Daňková, desáté místo, myslím si, že taky stojí za zmínku. Vyrovnané výsledky, medaile z mistrovství republiky ve štafetách a myslím si, že povedená sezóna. Další, kdo mi udělal radost, tak byla určitě teda Klára Váchová, která atakovala prostě tu první desítku, patnáctku, takhle nějak se tam pohybovala celou sezónu. Takže velice, velice dobře taky. No, to je z toho českého poháru, z celkového hodnocení asi všechno. Ještě bych připomněl jenom Martina Hojdekera, toho už jsem zmiňoval, že ta sezóna mu zdravotně nevyšla, jinak si myslím, že prostě na to určitě fyzicky a i morálně měl a že teda nakonec toho bylo celkově 11. místo. On tam nejvíc bodoval v tomhletom posledním závodě nebo v těch dvou závodech, kdy obsadil ty pátý místa, takže toho nakonec vyhouplo na to jeho koneční 11. No, další bodíky sbíral Filip Kobr, to už jsem taky zmiňoval, taky stojí za zmínku. Velice dobře si v sezóně vedla Karinka Paštiková, ta byla v těch mladších holkách a ta celkově obsadila deváté místo v českém poháru, takže těch míst do toho desátého místa bylo hodně a myslím si, že to je tak, jak má být. Ne všichni můžou vyhrát a skoro u toho žadstva je dobře, že takhle těch závodníků je naopak hodně a že jich je hodně okolo, nebo do té desítky a okolo desítky. A to je právě ta síla toho Ski klubu Šumava a té naší skupiny. A to bych teda přešel vlastně na to celkové hodnocení klubů, kde je vypsáno mistrovství republiky smíšených družstev staršího žadstva. Jak jsem již předeslal, my jsme v minulé sezóně senzačně teda tuhle soutěž vyhráli. Jenom pro diváky, abych tak nějak přiblížil, s kým tam bojujeme, tak je tam konkurence 37 klubů, který chtějí vyhrát tuto soutěž, takže si myslím, že poměrně prestižní souboje o to první místo a nám se to teda nakonec podařilo obhájit, což jsem hrozně moc rád a myslím si, že prostě to hovoří o kvalitě těch závodníků, o